Tak já jsem měl připraveno, nebo mám samozřejmě spoustu otázek, ale ty jste přinesli tuhle krásnou věc, což ano. Je vinyl, a dokonce má dvě verze, jak jsem pochopil. Přesně tak. Tak i když jsi o tom mluvil už několikrát, tak teď je to aspoň možnost přímo názorně ukázat, co... Já jsem rád, že můžu takhle u tebe ve studiu, takže my jsme si připravili takovou vinylovou desku s překvapením, že tam vlastně zatím je vždycky ukryté nějaký dítě, jo? Tohle je konkrétně Alfred. A máme dvě edice té desky, ty desky navíc ještě, že jsou dvě edice, to je jedna věc. A druhá věc je, že jsou uvnitř dvě ty desky, protože já jsem plodnej nejenom na ty děti, ale i na ty písně, díky bohu. A takže tam je 21 písní a to se prostě na jednu plátnu nevejde, víš? Takže potom ještě, abych se právě rozmluvil o těch dvou edicích, tak ta jedna je extra super limitovaná, který je myslím 108 kusů. To je jako modlitebních korálků na mále, to je takový symbolický číslo silný, kde je originální asignovaná grafika Ondráše, Ondřeje Konučníka, který je naším spolupracovníkem, který dělal vlastně celý design té desky. A ještě ve spolupráci se Standou Tomšejem, což byl jeho spolužák ze školy a je to skvělý člověk, který pochopil i to, co po něm chce třeba náš manažer. Jo, promiň. A ta speciální superlimitní edice je navíc ještě, to právě není ona, tohle, to je tamhle ta, co máš tam, tak ta vlastně i ta deska, která tam je, jo, tak protože my jsme povrchní lidi, tak jdem taky hodně po povrchu a ten povrch toho vinilu je tam barevný, ale my jsme se rozhodli, že ho nebudeme rozbalovat, jo. To třeba někdo vyhraje. Takže to třeba to někdo totiž vyhraje a bude jeden ze 108 lidí, který to... Takže to, co je tady černý, je tam takovýhle. No a vypadá to fakt hezky. Prý to teda hraje o 30% hůř, ale já tomu nevěřím, že to někdo pozná, takže já taky chci tu signovanou domů. No. Tak teď už to tam nedám zpátky, takže aspoň jde vidět, že v tom je opravdu ta deska. A je to skvělý, protože já jsem hodně dlouho, hodně lidí vinilo, že nemáme moc vinilo, protože poslední vinil vlastně byl Racek a ten se vyprodal strašně rychle. A já mám radost, že ten trend jako se vrací takhle a že ty vinily lidi chtějí, protože já sám mám rád, když to praská. A musím si teď koupit nový gramec, abyste věděli o nějakém dobrým supergramci. Mě teda jeden mi našla moje holka na design bloku, akorát, že bych musel prodat ledvinu. Ono to chce opravdu dobrý gramec, aby potom ty desky neutrpěly tím. Ale dobrý gramec stojí ranec. To je pravda. No a taky ty desky stojí trošku víc, si myslím, a není to tak jednoduchý si asi nechat vylisovat, protože zájem je a hlavně ze strany těch, kteří je chtějí nechat právě udělat, takže jste asi, to byla asi trošku anabáze to vůbec celý dát dohromady. CDčko je trošku něco jiného, tam je to taky speciální, taky bychom mohli ukázat. Jistě, ale... CDčko, my si vždycky totiž potrpíme na to, že jak už teďko moc se to neprodává a mladí lidi vlastně vůbec neví, co třeba CDčko je už, jo? Nebo jakoby ví, ale jako, jak se to třeba do čeho strká, protože jako v životě to neměli do čeho strkat, ty mladí lidi v dnešní době už, jo. Auta už se taky vyrábí bez toho a tak. Takže vlastně se to vždycky snažíme okořenit o to, že tam máme něco navíc, jo? A tady konkrétně máme vždycky ještě takovejhle kruh, náramek, takový, jo, protože vlastně ten symbol kruhu, ona ta deska je hodně o nějakým... Vo vztahu vlastně k rodině, ale nejenom k rodině mý vlastní, nebo jakoby nějaký osobní rodině, ale k té nadosobní rodině toho našeho lidstva. Jo? Že to téma se tam prolíná na té desce od nějakého mýho osobního přístupu k věcem a k životu a nějaký mý proměně od toho plýtvače láskou po to, kdy člověk pochopil, že tu lásku jako potřebujeme všichni bez výjimek a že je nutný se soustředit na to, že jsme lidská bytost především, než tak nějaká... Jako... Takže proto je to všecko v kruhu. I tady máme ty texty, jsou všechny dělané takhle v kruhu. A zároveň tady jsou podpisové karty všech lidí, kteří se na té desce podíleli. Bohužel tam je i náš basák Honza Stíbůrek, i bubeník Petr Škoda, dokonce i kapelník Jirka Kučerovský. Ale pak je tady třeba zvukař Marek Štifter, moje žena je tam. Jo, je tady i Ondra, ten, který s náma ten design dělal, respektive který ho dělal sám. I náš stage technik, respektive technik, co technik, jo, to je hlavně manažer naší stage a především taky interpret poslední písně na desce Jan Jelen a potom samozřejmě taková persona non plus ultras, pan Jan Seidl, který vlastně je jakýmsi manažerem naší skupiny a nejenom naší skupiny, ale i mýho života a tak, takže jsme tam všichni prostě, protože jsme tam všichni spolu, jo.
proto se to taky jmenuje spolu. Se cílová skupina. No, ono, i ta deska, ona je trošku jako věnovaná vlastně všem těm lidem, kteří mají dost trpělivosti na to se mnou spolupracovat tak dlouho. A jsem jako jim to vlastně věnoval, především té cílové skupině, se kterou hraju, který mě dávají obrovskou svobodu pro to, abych si mohl dělat, co chci na tom pódiu. To je strašně dobrý pro mě, protože pak to může být pořád jiný. A taky díky tomu, že vlastně růsta vaše koncertní produkce, protože teď to turné bylo velký vlastně po všech stránkách a co teda asi nejvíc lidi zaujalo, byla jeho jak asi kvalita samozřejmě, ale kvantita nebo dílka, protože se rozhodli, nebo ty ses asi hlavně rozhod to pojmout, takže prostě se hrálo 3 hodiny a když to vynásobíme počtem těch koncertů, kterých asi bylo nějakých 15-14, tak to už je docela slušná porce, tak to je docela už sportovní výkon, teda nějakou taky no, kategorii. Já jsem na tohle to nemocnej asi, no, protože já potřebuju prostě podávat ty výkony, tím, že jsem jako od malička vlastně sportoval, tak já i po tom koncertu, i po hodinovém nebo 40-minutovém setu někde na festiáku potřebuju mít pocit toho, že jsem odevzdal všechno ze sebe, jo. Tudíž jako i v momentě, kdy jsme se rozhodli, že teda pojedeme turné k nový desce, tak já mám takovou úchylku, že tu desku chci hrát vždycky celou. A vzhledem k tomu, že tahle ta deska má 21 písní a že lidi, kteří přijdou na ten koncert, tak chtějí i nějaký starší věci, tak to vyšlo tak, že máme 21 plus 14 nějaký bestovky a jsme na 35 písních, což už bohužel pod ty 2 hodiny nejde. A na druhou stranu my jsme nikoho nezamykali v tom sále, kdo chtěl, tak mohl samozřejmě odejít. A musím říct, že jako asi nějaký jako závratný počet lidí, kteří by odcházeli, že vydrželi, no. Jako je fakt, že některé děti za mnou chodí a říkají, že to bylo hodně dlouhý, ale jako já dávám tu svobodu těm lidem v tom, že prostě jako můžou odejít ven, můžou jít na párek v rohlíku a já jsem tam k dispozici, jo. I vzhledem k tomu, že prostě takovým podtitulem toho všeho je prostě Mluvme spolu, tak i to, byl to takový jako společenský večer, kde já i po té tříhodinový prostě nakládačce jsem pak byl k dispozici ještě na autogramiádu do posledního člověka, který tam byl a byl jsem ochotný vést jakýkoliv dialog na jakýkoliv téma, protože to je sdělení té desky. Já mám pocit, že bychom jako společnost měli se jako otevřít jeden druhýmu a tak se to snažím dělat. Je, no. Logicky chci samozřejmě představit novou desku, je skvělý, že vlastně takhle stoprocentně, ale žádá si to i zahrát starší skladby, tak jsem zvědavý, co si tady budeme povídat za 10 let. A těch desek bude dalších prostě 5 nebo 3 a ty budeš muset jako přidávat. Ale já samozřejmě ta otázka se nabízí, když bývalý sportovec nebo sportovec prostě vlastně začne dělat něco jiného a tak vždycky ten sport nebo ve většině případů člověka drží celý život, pokud není nějak jako omezený pohybově třeba, tak jako otázku typu, jestli ti ten sport nechybí, bych ti normálně položil, ale potom jsem viděl tohle turné, říkám, že vlastně ta kompenzace nebo vlastně je dobrá v tom, že si tam zaběháš takhle na tři. No jasně, a pak ještě přijedeš domů a máš trojboj, že? Takovýhle prostě na sedéčce. Jo. No, takže nicméně vy jste tím jako zakončili nebo zaplnili celý ten podzim a teď to chce nějaký asi klid už. No, my jsme si naordinovali teďkom klid, dokonce se hodně těšíme právě, protože moje žena teď ještě vydává knížku, takže těch aktivit je poměrně dost z obou stran, takže teď jsme docela dost rozlítání a máme dost skluzů, což je aspoň takový nomen omen pro nás, jako aspoň se můžeme držet v rámci toho příjmení a dělat forky na to, že jsme přišli se skluzem, ale už to přestává být vtipný malinko. Ale máme naordinovaný leden, že teda nebudeme dělat vůbec nic, se ztratíme někam asi k mojí mámě, protože moje máma je jako dost super na to, že vlastně když tam jsme, tak vlastně můžeme jenom ležet a všecko máme, veškerý konflikt, prostě maminka, jako jo. Takže nebudete ležet na pláži, ale no, na pláži už ležet nebudem nějakou dobu, no, protože já jsem vzhledem k nějakým svým aktivitám se rozhodl zrušit ty rodinný výlety, prostě protože lítat v dnešní době je z mýho úhlu pohledu velmi nezodpovědný vůči planetě prostě a v momentě, kdy takovýhle témata se snažím otevírat v rámci naší společnosti, pak to nemůžu dělat, že? To jsem jako nějak slyšel, jako chápu nebo respektuju, ale tak se dá přece jenom i někam dojet
jinak než letecky. No jasně, no a to samozřejmě, no na kole nebo vlakem, my třeba pojedeme v dubnu, hrajeme v Londýně s klukama, s kapelou a jedeme tam vlakem prostě, jo. A těšíme se na to, bude 15 hodin prostě jízdy vlakem s kapelou, si myslím, že bude jako velmi záživný. A ty alternativy existujou, že jo, samozřejmě potom v létě, protože jako nechci dětem odepřít moře prostě, protože sám vím, jak prostě krásný pro mě to moře bylo. A než se teda přiblíží to moře k nám, což se jako chystá v momentě, kdy jako značně neomezíme nějaký svoje rozkoše lidský, tak za ním jako budeme výjíždět nějakýma jinýma způsoby, ať už vlakem, anebo třeba autem na elektrický pohon, na karavanem prostě, já nevím, ty možnosti jsou a samozřejmě to bude vyžadovat nějakou úpravu mého pracovního rozpisu, protože většinou, když je u nás teplo v Evropě, tak já jsem většinou v největším jako pracovním ajfru, ale holt jako člověk se musí přizpůsobovat, jo, tomu, co... tak to nemusí být vždycky možné, že okolo. To být hory. No jistě, no ale to právě jako naše děti konečně taky zažijou zimu pořádnou, že pojedeme někam na hory, kde bude hodně sněhu, což oni jako ještě nikdy moc jako neprožili, takový ty jako metr a půl, dva metry sněhu, kde se dá stavět ten bunkr bez toho, aniž by se musela nahrnout někam hromada, ale prostě jenom se kope dolů. A... Takže jo. Tak tam je naděje, že to může být i u nás, nebo někde blízko. Přesně.